Dnes si ukážeme správný postup lisování nerezových trubek systémem PREX. Trubky máme připravené a nařezané, takže se zaměříme přímo na správnou přípravu a lisování spoje. Hrana musí být čistá, bez deformací a ostrých otřepů. Vnitřní i vnější hranu lehce odjehlíme, tím chráníme těsní uvnitř fitinky před poškozením. Před montáží vždy zkontrolujeme, že je těsní správně usazené a čisté. Nakonec si označíme hloubku zasunutí. Díky tomu po lisování snadno zkontrolujeme, že trubka během práce nevyjela. Použijeme správné čedosti profilu M a nasadíme je přesně na lisovací část fitinky. Lisovací kleště držíme rovně v ose spoje. Špatné natočení může ovlivnit kvalitu spoje. Spustíme celý lisovací cyklus a počkáme na jeho úplné dokončení. Po zalisování zkontrolujeme, že ryska zůstala na správném místě a spoj je rovnoměrně zalisovaný. Správné lisování PREX je rychlé, čisté a spolehlivé. Stačí dodržet správný postup a kontrolu každého spoje.